Hezký den, vážení přátelé. Zdravím vás z webu www.mistrovstvíživota.cz, kde poskytujeme nový a český e-book magická slova mistru života. Dnes bychom se s vámi chtěli rozdělit o názor známého marketingového konzultanta Martina Mikláše. Co si tedy o e-booku Martin Mikláš myslí? E-book magická slova mistru života jsem začal číst od kapitoly o cílech. Musím říct, že jako by mi z duše hovořila, protože to, o čem pojednává, praktikuji ve svém životě už několik let. Když se po pěti letech podíváte zpět na své cíle, které jste si dali a zjistíte, že nemusíte čekat do důchodu, abyste už dnes měli nějakých 70% cílů splněných, je to hřejivý pocit u srdce a úsměv na tváři máte k tomu automaticky rovněž. V dalších kapitolách jsem opět narážel na hodnoty a myšlenky stejné, jako mám já, a nebo jako mají velmi úspěšní lidé v mém okolí. Kniha Magická slova mistru života popisuje to, co potřebujete k tomu, abyste žili život takový, jaký žijí úspěšní lidé. E-book je srozumitelný a návody a úlohy, které dostáváte, jsou taky velmi užitečné. Na okrajích textu najdete citáty od velikánů podnikání a osobního rozvoje. Všechno, co čtete, stojí proto na pevných základech zkušeností těch, kteří ve své oblasti života dosáhli nejvyššího stupně úspěchu anebo zkušenosti. Ku příkladu si vzpomínám na citáty od lidí jako je Peter Drucker, Albert Einstein, Napoleon Hill a nebo dokonce Mahatma Gandhi. Pokud chcete dosáhnout takový úspěch, jako dosáhli vyše vzpomínaní lidé, doporučuji vám sáhnout po této knize a přečíst si ji celou. Je to sbírka informací, které by se daly klidně rozpitvat do 37 knih. Zde je máte v jedné a bylo k tomu potřeba pouze něco kolem 350 stran. Musím vás taky upozornit, že magická slova mistru života možná zhltnete na jeden nášup, protože informace v ní jsou podávané skutečně poutavě. Martin Mikláš, marketingový konzultant. Pokud se o e-booku Magická slova mistru života chcete dozvědět více, klikněte na odkaz níže pod tímto videem nebo jednoduše běžte na web www.mistrovstvíživota.cz Uvidíme se na druhé straně. Přejeme vám hezký den.